mám furt nějaké čísla, já malý, vole, nesrně, vole, a za zdenkem, vole. A vole, jsem dobrý, jo. Já říkám, mami, vole, nezrně, vole, máma, vole, jdi do ajzlu, nechlasej to, jí to neumíš, vole, já říkám, já umím zlantá, vole, mami, vole, mami, ty vole, ty mě neser, vole, já říkám, naladané, mami, já říkám, mami, pojď si zatancová, vole, nechtěla, vole. Já říkám, mami, jdi do prdele, vole. A ona furt jdi degem, vole. Já jdu tancovat, vole. Já jdu tancovat. Já jdu.